Všem začínajícím a pokročilým hobby běžkyním můžeme doporučit boty z léty prověřené modelové řady Adidas Gateway. Jedná se o obuv se specifickým tvarováním mezi podešvy, kterou tvoří výborně přizpůsobitelná odlehčená pěna Adidas Adipren Plus. Díky menšímu sklonu pata špička a asymetrickému tvarování mezi podešvy na patě, bota poskytuje komfortní ochranu patní kosti a eliminuje také lehkou supinaci dopadu, která je charakteristická pro běžecký styl většiny žen. Podešev univerzálně laděného silničního vzorku tvoří kvalitní pryš se zvýšenou odolností Adidas Adiver. Model běžeckých bot Adidas Gateway tak představuje výbornou volbu pro obuv na pravidelné kondiční výběhy.